držíš? Vytáhl jsem, krom teda golfové míčku samozřejmě, tak jsem vytáhl i nějaký, to je asi košík na golfové míčky, co mají na odpaly. Takže dneska natáčíme na golfovém hřišti v Týšině, konkrétně golf Greensgate. Dneska jsme to trošku pojeli v obráceně, vlastně začali jsme s tím, že jsme šli do vody a teď natáčíme ten začátek, protože jsme přijeli brzo a nechtěli jsme brzdit golfisty a zároveň jsme nechtěli, aby došlo k nějakému úrazu, takže jsme vlezli do vody. To, co jsme tam našli, to za chvíli uvidíte. Samozřejmě golfové míčky, ale kolik jsme jich našli, to budete překvapený. Já sám jsem byl hrozně překvapený. Každopádně ta viditelnost nebyla nic moc, bylo to fakt takový šmátrání podně, ale přišli mi tam takový zlomy. Samozřejmě jsem to rozvířil tu vodu, ale z části to bylo takový, místama se dalo něco vidět, takže to uvidíte za chvíli. Každopádně to jezero původně bylo lom na těžbu železní rudy, ale myslím si, že říkal pan správce, že v nějakých 60. letech už ho zavřeli. Pokud vás to bude zajímat, ta historie je opravdu zajímavý, byl tam nějaký mlýn i snad, jsou tady vlastně ještě tunely v Ejpovicích, je to Ejpovický jezírko mimochodem, nebo jezero, nebo lom vlastně. Takže jsou tady ještě jakoby tunely z té těžby, tady vlastně součástí toho golfového hřiště je i bývalý sklad, kde uchovávali výbušniny na tu těžbu. To můžete vlastně vidět teď na fotkách, které vám dáváme do videa. Takže ta historie tohohle místa je opravdu zajímavá. Určitě se na to podívejte, pokud vás zajímají historické místa, tak tohle je místo, které je opravdu zajímavé. Co se týče té viditelnosti ve vodě, nebylo to nic moc, to uvidíte za chvíli. Každopádně voda špinavá, smrdím rybinou popravdě, že se těším do sprchy. Prvé, když jsme tam přijeli a viděli jsme ten brčál nahoře, vlastně byla, nevím, myslel jsem si, stálky to vypadalo, že to je pil, ale bylo to vlastně jaký to ten zelený plivajs nahoře. Ale dobrý, my jsme to odkopali, odmávali rukama, takže se tam dalo něco potápět. Šli jsme původně dva do vody, na finále to dopadlo tak, že já jsem byl ve vodě, lovil jsem míčky a Verča, která natáčí, tak jsem jí to podával, abych nemusel z vody ven, takže jsem jí to podával v kýblík, ona to vysypávala do větší takový nádoby. Že se nám to zdálo jako nejefektivnější. Tady to místo, opět opakuju, nehraju golf, nikdy jsem golf nehrál. Vlastně jednou to bych hrál, jednou jsem to zkoušel. Nicméně to místo je fakt nádherný, je to tady obrovitánský. Což golfový hřiště bývají, ale tohle je asi největší golfový hřiště, který jsem viděl. To je nádherný, to je velký. My jsme dojeli autem k tomu jezdírku, k té jamce číslo 11, myslím, to byla, tak to trvalo asi 10 minut. A jeli jsme tam autem, naštěstí paní manažerka nás tam nechala dojet autem, jsme si tam vyložili všechny věci, pak jsme to zaparkovali, udělali jsme ten náš ponor, připravili jsme si všechno a pak jsme se pro auto vrátili a jsme tam naložili. Nicméně příště, jestli přijedeme, tak si vodík asi půjčíme golfový vozy, protože i vlastně od toho auta k tomu jezdítku to kousek byl kousek, když jsme vlastně táhli zpátky ty věci, které byly mokré, jak to bylo docela těžký. Ale co jsem chtěl ještě vlastně tady říct k tomu golfovému hřišti, nebo vlastně k těm lidem tady. Za prvý personál hrozně milý, to nás překvapilo. Mysleli jsme si, že nás sem ani nepustějí, že tady budeme obtěžovat, ale byli hrozně příjemní. A co mě překvapilo osobně, je golfisti, jak byli příjemní. My jsme vlastně dokončili ten náš ponor, skončili jsme v 9, končili jsme asi půl 11, vylezali jsme z vody a přicházeli první party vlastně golfistů, kteří tam hráli. Všichni hrozně milí, všichni zdravili, všichni se ptali, kolik jsme toho našli, jak to tam vypadá. A já jsem si vždycky myslel osobně, že to bude hrozně ošklivě vůči golfistů. Myslel jsem si vždycky, že to hrajou takový ty zbohatlí lidi, kteří jsou hrozně namyšlený. Ale opak je pravdou. Pak opravdu dneska, koho jsme potkali, všichni hrozně příjemní, všichni zdravili. A byl to pro mě hrozně příjemný, pozitivní zážitek s těma lidma, popovídat si s těma, kolik oni se ptali na potápění, já jsem se ptal na golf. Oni se koukali na ty míčky, v jakém jsou stavu. Bylo to hrozně fajn. Dneska jsme se to pak užili, když to bylo náročné, bylo to náročné, vyhodil jsem vlastně fakt hodinu a půl. Nebyla by ani tak zima, nebyla to nějaká velká hloubka, nevím, metr a půl maximálně, nebo dva metry, ale bylo to fakt náročné. Měl jsem kyblík, i to tam pak budu říkat v tom videu, měl jsem kyblík, který jsem měl navrtaný dírky, který jsem měl, ten jsem měl pak nakonec položený na dně a ty míčky jsem do něj házel, že míčků fakt bylo hodně, tak jsem je bral po horce, tak dával jsem je tam. To uvidíte za chvíli ve videu. Našel jsem tam jeden košík na golfové míčky, který byl celý takhle jakoby proutěný nebo plastový, já nevím, jak to popsat, uvidíte taky ve videu. Škoda, že mi to napadlo až na konci, kdybych si vzal ten, tak to mohlo být ještě lepší, ta voda z něj odtejkává mnohem líp. Každopádně chybám se člověk učí, ale já se ho nechám do příště a pokud nás sem ještě někdy pustí, tak se rádi podíváme. Takže jsme na golfovém hřišti Greensgate, kousek za Plzní.
u jamky číslo 11, je tady odpaliště vlastně z jednoho břehu na takový poloostrovek nebo ostrovek, který je spojený jenom přechodem nebo jakým mostíkem. Naším cílem je dneska nazbírat aspoň 1000 míčků, zase jsme se na takové dvě velké bedínky zelený, tak aspoň jednu bychom chtěli naplnit. Zatím se tady jen tak courám po břehu, abych viděl, jak to tady vypadá, jaký je tady podloží, jestli je tady bahno nebo kameň, zatím jsou tady kameň, což je docela fajn. Voda poměrně špinavá, nicméně vidět něco je, čekal jsem to horší. A máme na to asi hodinu a půl, když jsem dorazil golfisty, tak abychom jim tady nepřekáželi, tak musíme stihnout zhruba do půl 11, teď nějakých 9 hodin, takže nebudeme se zdržovat a jdeme na to. Kdyby něco křičí, tak řekni, ať klidně hraju, že to je na naše nebezpečí, že tady točíme pořád.
vytáhl jsem, krom teda golfovej míčku samozřejmě, tak jsem vytáhl i nějaký, to je asi košík na golfové míčky, co mají na odpaly. Vylezl jsem z vody, jak můžete vidět, větší úspěch než jsem čekal, říkali jsme, že naplníme jednu bedinku, naplnili jsme skoro dvě, tady ta je skoro naplněná, dejme tomu, řekl bych to tak, takže jsme košík. Tohle to neřekneme, ale tohle to si chci nechat, to se mi bude hodit, takže si to pas musím odendat nenápadně, aby to nikdo nepostal. Abych vám popsal, jak to pod tou vodou bylo, protože nevím, jestli to z těch záběrů, který budu mít, který budou pod vodou, nebo už možná jste je viděli, jestli tam je z nich poznat, jak to vypadá. Každopádně bylo to většinou, takže jsem našel nějaký rejon, kde bylo hrozně moc míčků, tam jsem si položil takový kyblík, který jsem měl, měl jsem do něj vyvrtané díry. Možná jsem si pak nakonec mohl vzít tohle, to mě škoda, že mě to nenapadlo dřív, až napadlo mě to až teď, jsem se na ty míčky mohl vzít nakonec tohleto. Každopádně měl jsem kyblík, teď jsem si položil na dno a ty míčky jsem tam sypal. Pak jsem přišel ke břehu, kolegyně Verče, kameramanka to vysypala do toho, do téhle velké bedny a já jsem šel znova. Jo, většinou to nebylo, takže bych bral jeden míček, druhý míček a pak jsem si položil kyblík a co jsem šáhnul, tak to prostě je hrst míčků, který jsem tam naložil do toho kyblíku. Některý jsou, vypadají relativně dobře, některý zase dobře nevypadají, což je normální. Nebylo tam vidět toho moc, fakt netuším, jak to bude vidět na kameře, protože ta viditelnost je hodně blbá. Ale co mě překvapilo, bylo to, že byly části, které byly čisté. A když bych řekl, že jsem to celý už rozkopal, že to bude celý rozvířený, tak byly části, kde bylo najednou vidět. Mám trošku pocit, že tady jsou někde nějaký trochu proudy, že jsem cítil, že tam je proud a že to tam kalí tu vodu. A pak byl kousíček, kde prostě byl plac, já nevím, půl metru. A tam prostě bylo najednou hezky vidět. Takže doufám, že to bude vidět na těch záběrech. Za mě spokojenost, já jsem fakt nadšený, tohle jsem nečekal, že jsme začali zase klasicky na tamtý straně. Já jsme pozbírali dva míčky, které jsme viděli už ze břehu. A pak nic, pak totální bahno, hnus, myslel jsem si, že to vzdáme. Ale byl jsem tam tu hodinu a půl, jak jsem říkal, že si na to dáme hoďku a půl, dopadlo to nakonec, takže jsem to sbíral sám. Ale jako super. Super. Uvidíme, až to očistíme, který ty míčky jak budou vypadat. Stala se mi taková drobátko nehoda, nevím, jestli to tam budu dávat ten závěr, ale uklouznul jsem po kameni a měl jsem ten kýbl v ruce a ploutve na nohu a uklouznul jsem a spadnul jsem samozřejmě prstama do kamenu, tak jsem se trošku jsem se poškrábal, trošku jsem se odřel, ale to není nic hroznýho. Takže já teď půjdu převíc do suchýho, půjdem poklidit věci, musíme dojít pro auto, jelikož parkujeme docela daleko. Za náma. Golfisti nejsou, takže ještě máme čas povídat chvíli. Nicméně to je asi všechno. Co krom toho, teda, že těch míčků jsme našli dostatek, kolik jich je, to nevím, můžete si zase tipnout, my to budeme počítat, až je budeme mít. Můj odhad fakt netuším, jestli jich je 1000, jestli jich je přes 1000, fakt nevím. Ten košík, ten tady asi jim vrátíme, nevím, jestli ho ještě budou potřebovat, protože pak vypadá hrozně špatně. Tady nějaká sklenice tu vyhodíme, to je asi na nic. A ještě jsem tam našel, byly tam. Co to je? Škeble, mušle, škeble, slávky, nebo já nevím, co tady v Čechách je. Je to prostě taková ta škeblička, to vypadá, když v ní může být perla. Jo, takže, nebo já nevím, jestli se to tady i v Čechách jí, každopádně myslím si, že moc ne, že to bude už určitě hnusný, zabahněný. Takže těch jsem taky pár našel, někde tam jsou tam, ne, pod tím někde zahrabaný. Takže uvidíme, jestli v nich něco je, nebo není. A to je asi zatím všechno. My už máme dotočeno, věci uklizený, míčky v autě. Na závěr bych vás chtěl jenom požádat, dejte pod videem odběr, dejte zvoneček, dejte like, sdílejte video, protože právě vy, diváci, nám hrozně pomáháte a díky tomu, že nás sledujete, my můžeme točit tyhle ty videa, točíme to proto, aby jsme vás pobavili, aby jsme zapropagovali nás, potápěče Ready for Diving, aby jsme vás mohli naučit potápět a zároveň chceme pomoct těm místům, kde nás nechají natáčet, ať je to právě golfové hřiště jako dneska, nebo nějaký koupaliště, nebo i vlastně ty stánky, které na tom koupališti fungují. Tak je chceme tímhle tím podpořit za to, že nás tam nechají natáčet. Takže děkujeme moc a těšíme se zase příště. Čau. Čekám se stanou bookinga nejdřív. Jsme vlezli do auta, takže jsme teď tady závěr před tím golfovým hřištěm, před tím resortem. A no, vlezli jsme do auta, teď pláně smrdí rybinou a fakt strašný puch jak na rybím trhu. Já si myslím, že to je trochu i z nás, nebo ze mě určitě, já to se vidím za sebe.
ale určitě to jsou ty golfové míčky, páč tam těch bednách samozřejmě i voda. A i z toho neoprénu, i z toho BCDčka ze všeho, to je fakt totální smrad tady jak na, na nevím trhu. Takže pokud budete se koupat někdy v takovýhle vodě, tak si rozhodně nezavíkejte na sluníčku v autě ty věci potom, jo. Takový moje doporučení na závěr.